Kdybych tak něco skvělého vynalezl, věc, která by mi vydělala balík, musím se maximálně soustředit a snažit. Gratuluji vám, pane Simpsone. Váš vynález nás všechny obohatil. A zejména vás. Je to senzační věc a co víc, je tak malá, že se vejde do dlaně. Každý správný Američan už jednu nosí a někteří jich mají dokonce víc. Můžu se taky podívat. Ale proč byste se na to díval? Jste přece genius, který vymyslel tenhle zlepšovák. Víte, já bych jen... Teď se dočkáte, uvidíte to jen, co po celých státech rozjedem novou kampaň. Ujděte, chci to taky vidět. Homer, vstávej! Je nejvyšší čas, aby ses vyhrabal z postele. Ne, můj vynáhle.